Ahojte, tady je Michal, vítám vás u 6. timelapsu tady z nekonečné série a no, bude to asi timelapse, pojďme zase pojít nějaký souřadnicový resty, tak čo já se pouštím z tapky, dneska máme pátek, 23. března, teďka je 11:30 dopoledne, tak stopky běží a no, zase po dlouhé době nějak po půl roce zase, víc jak po půl roce vlastně, poslední takový timelapse byl na konci srpna jsme byli v tom Mesa Biomu, kde jsme byli, tam bylo to velký množství zlata, no, a to byl vlastně poslední ten timelapse, tak jo. No, čili já jsem tady takhle hodil nějaký perly, ať máme ještě tak pro jistotu, už jsem se tam vybavil, takže můžeme jít na to podívat, můžeme se jít na to mrknout trošku. Tak jo. Takže zbytek perel sem uklidíme. A no, já si myslím, že se asi můžeme jít portnout na ty souřadnice a rovnou asi na ten timelapse, nebo jako nevím, co bych měl k tomu říct. Připravil jsem se teďka před natáčení, dáme, vidíme, že je náš řád, 3000 bloků, jinak tam kam půjdeme, tak to je asi 4000 bloků odsaď daleko, ještě první jsou relativně blízko, jsou tam nějakých 1600, no, takže, no, uvidíme, jak to bude, rozhodně bych chtěl aspoň jeden zase tady ten rest dneska odškrtnout na konci. Takže proč nefunguje zoom? Už někde je to blbý Cčko. Ale kontrol zasah, já to minus kde. Bože, proč je sprint jako kontrol. Tak. A už to funguje, tak jo, no. Čili byl timelapse, tady z nekoneční série, tam jsme taky byli dělat nějaký resty. Naštěstí díra, co jsme viděli v timelapse, v tom streamu už tady není. Kdo nevěděl, tak se určitě pojďte, je to ten poslední stream tady odsaz z nekoneční série, myslím, že byl nějak v půlce března teďka. No. Je záznam, všechny moje streamy mají záznam, tak jo, no čili já se tam asi portnu a zapnu timelapse, takže a nevím, zkouším, a paráda. Štup, goro na, první jsou teda 253, 64 a minus 1805. Jo, aha, tak to je tady. Já přemýšlím, kde jsem, ty vodě. Tak vůbec teda teďka what the fuck, co to zase bylo za bug, viděli jste, tak se úplně jenom buglo. Jako tady nějaká vesnice. Ale jako kde to jsem, to vůbec nevím. Tady prostě jenom takový pruh, what the fuck. Nebo tady to? Počkej, už asi vím, kde jsem. Ne, počkej. Máme tím směrem je domov a vidíme tam nějaký 2054 bloků, že jsme od baráku, no. Hele, sama na vesnice jsem mi tady načetla. Jaký směrem je? Tamhle za řeku, jo? No, tamhle je vidět. To se tady musela načíst, tady ta. Víte, tak se můžeme pojít do sama na vesnice, jsem se tak můžeme potnout znova. Já jsem si pojít, to je nová totiž vesnice, tam je koukám nějaká pouštní hora. OK, tady taky nějaká jeskyně. OK, takže tady nový zapnu možná za chvilku, než se dopátáme do stava na vesnice. Tak, říká, tam musí být nová, to jsme nějaká pár mě načetli, si myslím. No to zjistíme, jestli tady mají kovárnu, tak to zjistíme, jako jestli je nová nebo ne. Tak, ale vidím vesničan, jak tam stojí, ten je vtipnej. Tak, máme ho na screenu, OK. Tak co, je to nějaká, nemají asi kovárnu, co, chlapci? No vlastně, to je nějaká mrňavá. Ale OK, máme. Všem se, tam je chrám pouštní. OK, takže portneme se nám zpátky, že už to nevím, kde to bylo. Tak, jsme tu. Je vidět v dálce. Tak jo, no a čili, že se vám jenom zajdu mrknout, tady bych radši stopnul tu vodu.
Tak, vypnu shadery, jakož jdeme do podzemí, tak vypnu shadery, jsou potřeba vůbec. Tak, nice. No, nezvyk. Možná chvilku, ale počkám, že se nám to načte. Tak, jo, čili já zapnu timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a po timelapse se zase uslyšíme, tak, čili za momentík.
Tak jo, jsem zpátky, viděl jste timeline, doufám, že se vám líbilo, celkově jsem to teda točil, tak, tady mám poznamenáno na stovkách, že to bylo 53 minut a 30 vteřin, co jsem to zapnul, tak jo, no a že skoro hodinu jsem to zase točil a natěžili jsme toho celkem dost, máme tady nějaký 2,5 taku koubloku, plus nějakého docela dost uhlí, pak 1, 2, 3, 4, 5 a 3 kousky železa. Jedno za to bylo vtipný, to jedno za to, nějaký staka půl redstone, to je hlavně z té trojité trhliny, co jsme tam našli, tam byla ta jedna. No. Tak jo, takže já to sem dám přepájet, takže tohle, ale to asi prohodíme. Já to si počkám, to sem nastakuju. Tak, výborně, se nám přepálí, tady je něco z minula ještě. OK, já to se tady plní, to je dobrý. Část skočím uklidit ten zbytek do skladu. No. A je to. Máme to, takže další timers máme za sebou. Prošli jsme teda, dneska jsme toho prošli celkem dost. Prošli jsme vlastně 1, 2, 3, 4, 5 souřadnic, co jsem tady měl poznamenaný, jsme prošli, což je to jako hodně. No, tak já si myslím, že dneska to bylo celkem úspěšný a přínosný díl. No ne díl, přímo to není díl klasicky. Ale chápete, co tím chci říct, ne? Kupodivu jsme ani nespotřebovali všechno dřevo, již moc námo nezůstalo, ale i tak, furt máme něco do zásoby, takže hop. Pře. Co tu máme dál, tady máme nějaký uhlí. Jo. Pře, že to jde o patro níž všechno. Tak. Máme koubloky plno, OK. Měl bych možná víc pálit. Mám víc koubloků, než mám spotřebu. Tak, redstone. Vreč, máme vyklizený inventář, tak jo. No, a já to asi můžu jít ukončit. Budu to renderovat a ještě dneska večer to vydám tady to video, že se můžete těšit. Tak dobré, tam se nám to peče, to a je, že to je takové automatický. No, nás tam hodíme rovnou i perlu. To máme jednodušší. No, tady jsme se netrefili. No, jako trefili jsme se, ale neudrželi jsme se tam bohužel. No, a já to budu ukončit, takže nahoru do vrchního patra. Tak, dobře. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. No, říkám, zašli jsme dneska na 5 lokalit. Všechny jsme je prošli, ještě tu jednu tam tak nějak napůl, že tam jsem si udělal ještě nějaký screeny, tam, pak nám 3 lokality víc, ne 3, ten jeden to je vlastně náhleďák. No, tak nám vlastně něco přibylo, protože jsme tam ještě něco neprošli, no a to si myslím, že to je vlastně někdy příště, tam ty chodby. Tak jo, no a zase tam někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série zatím. Ahoj!